Budu tě chválit mezi národy, Hospodine. Budu vyprávět svým bratřím o tvém jménu. Aleluja. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pán s vámi. Vítejte. Dlouho jsme četli Skutky apoštolů, než se konečně evangelium dostalo, řekněme, do světa, k těm čistokrevným pohanům. Dokonce jsme už byli svědky, jak se evangelium dostalo do Evropy, což je dobře. A dneska Pavel vstupuje do Atén, což je takové to takové intelektuální centrum antického Řecka. Pro nás Pavel tam má kázání, které je jedno z těch nejvýraznějších kázání, které vůbec v tom Novém zákoně máme. Zároveň v pozdější tradici máme spousta křesťanských autorů, kteří se jakoby identifikovali s těmi postavami, které tam vystupují a podepisovali se jejich jménem, protože cítili tu nesmírnou sílu právě toho, co Pavel říká. Dřív, než budeme naslouchat Božímu slovu, dřív, než budeme lámat chléb života, litujme svých hříchů. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpusti nám hříchy a doveď nás do života věčného. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Modleme se. Dej nám, Bože, svou milost, ať slavíme památku vzkříšení tvého Syna s takovou úctou, abychom se mohli radovat se všemi svatými, až přijde ve své slávě. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Co vy neznáte a přece to ctíte, to já vám zvěstuji. Čtení ze Skutků apoštolů. Průvodci dovedli Pavla z Beroje do Atén. Odtamtud se pak vrátili a nesli sebou pro Silu a Timoteje příkaz, aby za ním co nejdřív přišli. Pavel se postavil doprostřed aeropágu a začal mluvit. Atéňané, jak pozorují, jste po každé stránce lidé velmi zbožní. Když jsem totiž procházel a prohlížel vaše posvátná místa, přišel jsem také na jeden oltář s nápisem Neznámému Bohu. Co vy tedy neznáte a přece to ctíte, to já vám zvěstuji. Bůh, který stvořil svět i všechno, co je v něm, jako Pán nebe a země nepřebývá v chrámech, které vystavěly lidské ruce, ani si nedává posluhovat lidskýma rukama, že by něco potřeboval. Vždyť on sám dává život, dech i všechno. On stvořil z jednoho člověka celé lidské pokolení a dal mu bydlet všude na zemském povrchu. Předem stanovil časová období a položil hranice jejich sídlů. A to proto, aby hledali Boha, zdali by se ho snad nějak mohli dohmatat a nalézt ho. Vždyť od nikoho z nás není daleko.
V něm totiž žijeme, hýbáme se a jsme. Tak to vyjádřili i někteří z vašich básníků. Jsme dokonce z jeho rodu. Když jsme tedy z božího rodu, nemůžeme se přece domnívat, že božství je něco takového jako výrobek ze zlata nebo ze stříbra nebo z kamene. To je přece výtvor lidského umění a důmyslu. Bůh však zamhouřil oči na touto dobou nevědomosti. Teď hlásá lidem, aby se všichni všude obrátili, protože stanovil den, kdy bude podle spravedlnosti soudit svět skrze muže, kterého k tomu určil. A poskytl všem důkaz proto, aby uvěřili tím, že ho vzkřísil z mrtvých. Jakmile uslyšeli o vzkříšení mrtvých, jedni se tomu vysmívali a druzí řekli, poslechneme si tě o tom až někdy jindy. Tak od nich Pavel odešel. Ale někteří se ho přidrželi a přijali víru. Mezi nimi člen Areopágu Diviš, pak žena, která se jmenovala Damaris, a s nimi jiní. Potom Pavel odešel z Atén a přišel do Korinta. Slyšeli jsme slovo Boží. Odpověď na dnešní žálm. Nebe i země jsou plný tvé slávy. Nebe i země jsou plný tvé slávy. Chvalte Hospodina z nebes, chvalte ho na výsostech, chvalte ho všichni jeho andělé, chvalte ho všechny jeho zástupy. Nebe i země jsou plný tvé slávy. Králové země a všechny národy, knížata a všichni soudcové země, jinoši a s nimi pany, starci spolu s dětmi. Nebe i země jsou plný tvé slávy. Ať chválí jméno Hospodinovo, neboť jen jeho jméno je vznešené. Jeho velebnost převyšuje zemi i nebe a velikou moc dal svému lidu. Nebe i země jsou plný tvé slávy. Chválou je všem svým svatým, synům Izraele, lidu, který je mu blízký. Nebe i země jsou plný tvé slávy. Aleluja, Otec vám dá jiného pomocníka, aby s vámi zůstal navždy. Aleluja. Pán s vámi. Slova svatého Evangelia podle Jana. Ježíš řekl svým učedníkům, měl bych vám ještě mnoho jiného co říci, ale teď byste to nemohli snést. Ale až přijde on, duch pravdy, uvede vás do celé pravdy. On totiž nebude mluvit sám za sebe, ale bude mluvit to, co uslyší a oznámí vám, co má přijít. On mě oslaví, protože z mého vezme a vám to oznámí. Všechno, co má otec, je moje, proto jsem řekl, že z mého vezme a vám to oznámí. Slyšeli jsme slovo Boží. Pavel vstupuje do Atén, do srdce antického Řecka. Je to multináboženské, multikulturní místo, které se pravověrným Izraelcům vyloženě příčí. A apoštol Pavel jde a vstupuje do něj. Nese do něj evangelium.
Přináší Ježíšovo evangelium jako, a teďka s nadsázkou řečeno, jako další housku v tom pomyslném krámě veškerých náboženství, duchovních a ezoterických proudů. Pavel zpočátku působil v židovských komunitách. Mezi judaismem a tím rodícím se křesťanství se pojetí Boha, věrnosti, různých příslibů plus minus shoduje. Nyní Pavel vstupuje na doslova volné pole rozmanitých náboženských představ, co to je Bůh, co to je víra, co to je život z víry. A myslím, že v 21. století žijeme v době, která není v ničem jiná. Křesťanství je tímto světem vnímáno jako další z mnoha těch tradičních náboženských představ. A tak tedy záleží jen na nás, zda dokážeme srozumitelně a smysluplně svědčit o jeho pravdě. Celá ta atenská Pavlova řeč je docela praktickou ukázkou toho, čemu dnes říkáme evangelizace. Už mnohokrát zaznělo, jak Pavel vyložně zná své posluchače, jak jim rozumí, jak hlásá evangelium jazykem svých posluchačů, ač by se křesťan uvyklý biblické tradici asi spouzel. A v celé té Pavlově řeči, která je jako obsáhlá a nesmírně bohatá, zaznělo vícero myšlenek a já bych jenom se dotknul jedné. Pavel v tom dnešním úryvku cituje básníka Arata ze Solů. Tam cituje jednu větu: všichni jsme z jeho rodu. Pavel tam cituje tohohle antického básníka, tu báseň dokonce máme dochovanou, cituje antického básníka a díky ní se snaží ukázat, že známky božství nese ve světě člověk a ne nějaké sochy nebo obrazy bohů. Pak Pavel tuhle myšlenku rozvíjí a ti atenští posluchači tomu chvilku naslouchají a potom si řeknou, že to je blbost a jdou pryč. A právě tady stojí za zmínku příběh z Evangelia podle Jana, příběh, který jsme četli před 2 týdny v neděli. Je to ten svátek Chanuky, svátek posvěcení chrámu. Ježíš je v tom jeruzalémském chrámě, hádá se tam s Židy a v jednu chvíli tam cituje starozákonní žalm: já jsem řekl, jste bohové. Tečka. A ještě tam potom zdůrazňuje, že to je boží slovo přeci ten žalm a že boží slovo písmo nemůže být zrušeno a tak to prostě platí. Já jsem řekl, jste bohové. Tečka. Tehdy to ty židovské posluchače v Jeruzalémě nakrklo a Ježíš před nima potom doslova utíká pryč. Tyhle 2 příběhy si jsou velmi, velmi podobné. Jinak řečeno, to pouto, které se snaží oba 2 texty, nebo oba 2 citáty, vlastně oba 2 kazatele, co se snaží nějakým způsobem vyjádřit, to pouto mezi člověkem a Bohem, nebo boží otisk v člověku, nebo posvátnost člověka, nebo božskost člověka. Prostě něco, co překonává ten prachbídný osud člověka. Tohle je téma, nad kterým hloubá člověk, co svět světem stojí. Ať už nad tím hloubali ti staří Řekové, ať už nad tím hloubali staří Izraelci, ať už nad tím jako hloubá apoštol Pavel, ať už nad tím hloubáme my jako křesťané v 21. století. Tohleto pouto, tohleto téma, řekněme, pokládá spousta otázek a my hledáme ty odpovědi a těch porůznu uspokojivých odpovědí už lidstvo našlo spousta.
Jsou ty různé jako kultury a filozofie, náboženství. Apoštol Pavel v těch tehdejších Aténách, ale řekněme i v těch moderních Aténách dnešního světa, tu odpověď shrnuje do jednoduché odpovědi, a to do života Ježíše z Nazareta. Když tohle Pavel vyslovil v těch Aténách, tak spousta lidí si řeklo, to nepotřebuju poslouchat, ale někteří si řekli, pojď mě to vysvětlit víc. Pavel říká velmi jednoduchou odpověď. Všechno je ukryto v tom životě Ježíše z Nazareta. A tak tedy záleží jen na nás, zda tomuto světu dokážeme pravdivost této odpovědi dosvědčit svými životy. Jsme blízko vzkříšenému Pánu. S důvěrou v něho se společně modleme. Prosme za křesťanské církve, aby všem lidem otevírali cestu ke spáse. Prosme za ty, kdo svědomím vlastní slabosti usilují o život v lásce, aby vytrvali. Prosme za ty, kdo jsou nuceni jednat proti svému svědomí, aby nestratili odvahu k pravdě. Prosme za ty, kdo se namáhají marně a bez úspěchu, aby nepodlehli zoufalství a nerezignovali. Prosme za naše společenství, abychom zachovali jednotu a byli pro své okolí věrohodnými svědky evangelia. Pane náš Bože, smiluj se a pomoz všem, za které jsme se modlili. Tobě buď chvála a klanění, nyní i na věky věků. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to plod révy a plod lidské práce a stane se nám nápojem duchovním.
Společně se modleme, aby Bůh přijal oběť své církve. Při slavení Kristovy oběti činíš s námi, Bože, podivuhodnou výměnu. My přicházíme se svými dary a ty nám dáváš účast na svém životě. Veď nás, abychom tě stále lépe poznávali a celým svým životem směřovali k tobě, skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Vpravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky. Abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní, o Velikonocích. Vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus. On je ten beránek, který byl zabit za hříchy světa. Svou smrtí naši smrt přemohl a svým vzkříšením obnovil život. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Svatý, svatý Pán Bůh zástupů, nebe i země jsou plny tvé slávy. Hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. Hosana na výsostech. Vpravdě si, svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: Vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Veď ji k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Lvem, naším biskupem Janem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, se jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože, Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků.
V jednotě se všemi křesťany pomodleme se modlitbu, kterou nám odkázal Pán Ježíš. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království, moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Hle, bránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři bránkovi. Nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo, má duše bude uzdravena. Pán praví, já jsem vás vyvolil ze světa a určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek a váš užitek, aby byl trvalý. Aleluja.
Modleme se. Svými svátostmi nás, Bože, uvádíš do nového života. Pomáhej svému lidu, ať se navrací k tomu, co je staré a špatné, ale vytrvá na cestě k tobě skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.